česneku záleží, jaký máš. Toho čínského z 3D tiskárny dáš stejně jako brambor. Normálního tam přijde 6 troušků. A když máš ten giga z Černobylu, dáš 2 až 3. Pokud máš 9kvaltový sporák, tak dáš 5 až 7 podle toho, jak ti hřeje. Děláš to na 2 pánvích, aby si tam nezestárnul. Bramborák se smaží na sádle, žádná jiná možnost neexistuje. Dej ho tam hodně a ať je horký. Aby si do huby nemusel dávat to hnustý syrový těsto, tak si usmažíš jeden kontrolní. Podle pánve, sporáku a tloušťky bramboráku je to něco jako 3 minuty z jedné strany a 2 minuty z druhé. Takhle nějak by ti tam to sádlo mělo poskakovat. Kromě obracečky si vem i dlouhou vařičku. Tou vemeš přes tlamu každýho čorkaře, který ti je bude krást. Jsem rád, dámy a pánové, že se společně vidíme u dalšího vaření na kanále FlyWindow.cz. Dneska si uděláme bramboráky. Jde se na to. Na bramboráky budeme potřebovat tyto ingredience. Brambory, mléko, mouku, vejce, česnek, majoránku, sádlo a sůl. Brambory jsem si nasrouhal na robotu najemno a vymačkal z nich šťávu. A budu přidávat ostatní ingredience. Do brambor přidám horké mléko, aby nesmavly. K bramborům teď přidám mouku a vejce. Tak, dámy a pánové, a teď přichází na scénu sůl, majoránka a česnek. Těsto mi připadalo trochu žítké, tak jsem přidal trochu mouky a 1 vejce. Tak, a teď je čas na smažení. No a máme hotovo, dámy a pánové. Podívejte se. Teď už zbývá jenom ochutnávka. Všem vám přeji dobrou chuť. Tak jo lidi, na bramboráky budeme potřebovat tyto ingredience. Brambory, mléko, mouku, vejce, sůl, majoránku, česnek a sádlo. A těším se na vás u dalšího vaření. Mějte se hezky a ahoj.